Čau, to jsem zase já, Ones. Vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si ukážeme nastavení hry, nějaké game settings, provedu vás bindama, nějaké mechanické stránky této hry vám ukážu, aby se vám ta hra hrála o něco snazší, to ovládání bylo mnohem jednodušší pro vás z hlediska mechaniky, tak se pohodlně usaďte a koukněte se na video. Tady se podíváme do hratelnosti nějaké. Tady jednoduše, co tady můžeme udělat, co byste jako nováček si měl vypnout asi, nebo nováček nemusíte, ale herní instruktor, toho prostě nepotřebujete, CSK už umí dneska hrát skoro každý. Když to máte nakoukaný, už to chápete tu hru, už nepotřebujete, aby vám tam vyskakovaly věci, co máte dělat při té hře. Takže to mám vypnutý, aby mě to nepřekáželo v té hře. Maximální přijatelná odezva pingu můžu nechat na 100, na 150, můžu dát na 100, podle toho, jaký chci hrát. Jo, nějaký maximální pásma, nevím, tohle jsem nikdy nastavoval. Tady si můžete nastavit komunitní oznámení, když vám to někdo napíše na Steamu, nebo se vás někdo přidá, tak kde to budete mít. Já to mám vpravo nahoře, aby mi to tolik nepřekáželo, protože vlevo mám kill feed, ne, počkat, vlevo je radar, vpravo je kill feed. Ne, vpravo nahoře to nemám, pardon, napálil jsem se, mám to vpravo dole. Jo, protože napravo mám kill feed, nalevo je radar, dole vlevo jsou životy a dole vpravo jsou náboje a tolik jako nepotřebuji vidět, nebo ty jsou ty nejméně důležité věci, co bych potřeboval vidět, kdyby si mě zrovna někdo přidá, aby mi tam vyskočilo nějaké oznámení. Vývojářská konzole doporučuji zapnout a vlastně to potom tu konzoli zapnete tím tlačítkem pod escapem a můžete tady psat nějaké příkazy, které budete chtít. K tomu se dostaneme později. Dále se přesuneme do ukazatele. Tady upozornění na střelbu do vlastních, to mám vypnutý. Je, že když máte nastavený crosshair, tak vám tak jako překřižuje, nepotřebujete to, je to zbytečný. Velikost ukazatelů nechávám tak, jak je. Tohle si nastavuju na mapě. Jo, to si můžete nastavit podle toho, jak vy chcete, jak se vám to bude líbit. Barva ukazatelů. To jsou to je ten HUD, jo. To je HUD, vlastně to, co máte ty životy, náboje, bombu, peníze, tak si tady můžete dát, jak to chcete. Barvu, to je to na vás, jak se vám to bude líbit, jo. Dám si tam, já nevím, bílou třeba, jo. Bílá. Průhlednost pozadí ukazatelů, nechám na vás, nechal bych to na 50, protože vám to nebude překážet. Zobrazení zdraví a munice mám na zjednodušené, protože to potom přidává zbytečně nějaký věci do toho HUDu, který nepotřebujete vidět, jo. Když víte, že máte armor s helmou, tak tam budete mít armor a v tom armoru budete mít helmu, jo. Není to potřeba, abyste tam měli životy, měli tam takovou ten bar, kde vám to načítá, ale když ty dáte zjednodušené, tak místo toho baru máte životy a procenta, jo, máte třeba 100%. Když si dáte výchozí, tak tam máte takový ten bar, co se vám odčítá, vlastně nevíte, kolik máte životů reálně. Pozici ukazatele bomby mám pod radarem klasicky, nechávám takhle, jak je. Tohle nechávám taky. Vlastně ještě ne. Vršek, tady ty hráči, čas mám nahoře. Někteří používají dole, někteří nahoře, nechám na vás. A styl zjednodušení statistik. Teď je buď si, jak máte ty hráče nahoře vedle toho času, tak buď budete tam mít všech těch 5 hráčů vyskládaných podle sebe, anebo budete mít počet hráčů, kolik je naživu. Já používám počet naživu, protože mně to přijde přehlednější. Jenom se kouknu nahoru a žijou 3 hráči, žijou 2, žije 1. Jednoduchá věc. Dál se přesuneme na tým. Týmové označení. Týmové označení je, když se připojíte do nějaké Steam skupiny, nastavit klan tag. Co je tady asi nejdůležitější je
Týmové označení u oznámení smrti. Mám vypnuto, abych věděl, koho jsem zabil a na tom napravo nahoře uvidím jenom to jméno toho hráče a neuvidím ten jeho klantak, takže to je dost přehledný pro mě, že nevidím ty klantaky, ale vidím přímo jména, kdo koho zabíjí. Tohle nemám nastavený nějak. Jo, tohle nějak nemám nastavený, to si můžete nastavit jak chcete, to už je pro vás, jenom tohle je dost důležitý, nebo takový tip pro vás jenom. A tady je nějaká komunikace. Upřímně, nenastavoval jsem to, není to potřeba. Jo, můžete si tady vypnout avatary, nemusíte, jak chcete. Nenastavoval jsem to nijak, není to potřeba v té hře. Všechno se to dá udělat potom přímo ve hře. Záznam sledování tabulek, nikdy jsem to nenastavoval, není to potřeba nastavovat. Akorát tady si vypnout automatický záznam z očí vraha. Jo, vypnu si to, abych neviděl, abych mohl přeskakovat takový ty, když někdo zabije. Jo, nenastavoval jsem tohle nijak. Není to potřeba. Takže tak. Dál, co tady máme? Jsou nějaký předměty. Rychlé sprejování. Nechám na vás, jak chcete. Můžete ano, ne. Tohle je důležitý si vypnout. Změna zbraně po sebrání. Jo? Dát si to na ne. Pokud budete mít pistoli, seberete AKčko. Automaticky vám přehodí na AKčko. A to je prostě to, co nechcete. Když půjdete do fightu s někým z pistolí, seberete AKčko, tak najednou se vám to switchne na gunu a na AKčko a vlastně prohrajete ten fight proti vašemu spoluhráčovi. Teda proti hráčovi, ne spoluhráčovi. Pozice modelu zbraně. Mám klasická, používají to většinou všichni, hází se na to, nebo nejvíce na to line-upují granáty. Jo, nějaký granáty, který vidíte, tak se většinou line-upuje na klasickou. Na pozici modelu zbraně se line-upuje na tu klasickou. Stále viditelný inventář mám zapnutý, abych vždycky viděl, kolik mám granátu, jo? Kolik mi zbývá granátu. Ono, když si tohle vypnete, tak jsem po chvíli toho kola, po nějakých třeba 5 vteřinách vám zmizne váš inventář, co máte vpravo dole, že máte třeba AKčko a máte granáty, jo? Tak po chvíli, jak začne kolo, tak vám to zmizí. Já to mám zapnutý, abych ty granáty viděl pořád, jo? Co mám. A nemusím si měnit zbraň. Aby se mi to rozsvítilo zase, jaký mám zbraně a nákup. Takže to je dobrý mít zapnutý. Zavření nákupního menu po nákupu ne. To určitě zbytečnost, tohle jako ne. No, to je, že když nakoupíte třeba granát, tak se vám to zhodí ten nákup, ta menu pro nákup, takže to nepoužívám. To je vlastně nastavený automaticky. Otevření nákupního menu klávesou použití. Já si nastavím ne, protože Ečko, když máte Ečko na spawnu, tak jsem otevře by menu. Ale když mám nějaký spoluhráč háže zbraň, vy chcete sebrat ze země, tak otevřete spíš by menu, než tu zbraň seberete, takže mám ne. Výchozí pozice v nákupním menu. Asi bych nechal, jak to je. Dál to není potřeba, co tady je nastavený. Takhle bych to nechal, jak to je. Dále se přesouváme na radar. Na radar. Já mám nastavený s hráčem ve středu. Nebo ne? Otáčení se podle hráče. Řeknu pravdu, mám s hráčem ve středu, myslím. Nebo ne? Ne. Ne. Mám radar. Já to mám totiž v angličtině tu hru. Tady to teďka dělám v češtině, takže asi tohle nepamatuji přesně. Ale mám to, že s uzemčení orientací na sever, to je to, že ten radar se nebude otáčet podle toho, jak vy se otáčíte a mám to prostě fixnutý na jednu stranu. Vždy ve středu mám ano, otáčení radaru mám ano. Nechal bych to takhle, to si můžete nastavit velikost radaru, jak vám se to bude hodit. Nechal bych to, jak to je. Můžete si to nastavit potom na nějakým offline serveru, já vám to potom ukážu ještě, jak se to dá nastavit.
Potom je tady kolonka zaměřovač. Můžete si tady, to je teďka nový, můžete si tady sami vytvořit nějaký svůj crosshair, jo. Nechám na vás. Ukážem si potom na jedné mapě, jak se to dá nastavit, ten crosshair, nechám to zatím takhle. Můžete si tady sdílet nebo importovat svůj crosshair třeba kamarádovi, jo, dáte kopírovat kód, tenhle kód vezmete, dáte ho. Asi tak nejvíc důležitý je, že se používá nejvíc style 4 crosshair, to se nehýbe při střílení ani při chůzi, takže ten je asi nejlepší. To bych asi takhle nechal, to si ukážem na serveru, ten radar a zaměřovač. A pak klávesnice a myš. Jo, tohle bych tady nechal, citlivost myši si nastavíte jakou vy chcete, já používám 1.6, nevím proč mi to nejde nastavit, 1.6, citlivost přiblížení, to je, když si zaskoupujete, zrychlení myši nemám zapnutý, používá to třeba Xantare zrychlení myši, to je to, že když se otočíte rychle, tak se ta postavička, jako vy se otočíte rychleji do těch stran, ale je to takový hodně se nedá předpovídat, kam se otočíte právě. Pak tady máte nějaké nastavení vlastně vašeho konfigu, jak chcete, to se k tomu dostaneme potom, v autoexecu vám ukážu. A jednu věc, co bych vám chtěl doporučit, abyste si nastavili, tak jsou granáty. Jo, granáty a nějaký tlačítka, protože pro rychlý vytáhnutí granátu, než to přejedete kolečkem třeba, na ten granát, tak to trvá dlouho. Jo, takže když potřebujete hned vyhodit smoke, tady dymovnice, já ho používám na X-ko, jo, X-ku, takže zmačku X-ko a hned se mi vytáhne smoke, jo, oslepující granát, mám to na myši, jo, mám 4, tlačítko z boku, tady tohle tlačítko, kliknu na to, mám to hnedka. Návnada, myslím, že mám na 6, výbušný granát mám na 4, jo, molotov koktejl mám na šipku dolů, je to jedno, můžete si to nastavit na kolečko dolů, je to jedno, nastavit si to můžete jak chcete, je to hodně takový tip, jak se zlepšit v té hře, nebo zrychlit své reakce. Pak používám ještě skákání na kolečku nahoru, a to je, že na to se používá je takový jeden komand, který vám pak ukážu. Protože mám skákání i na mezerníku, i na kolečku a to se píše potom do konzole takový komand. Jo, tady skok. Mám to na kolečku nahoru, potom skok. Ale tady ty granáty doporučuji si to nabindovat na nějaký tlačítka. Jo, bombu mám na 5, návnadu mám na 6 a potom mám ještě ten adrenalin, ten si dávám, ten ho mám myslím na L-ku, protože třeba hraju nějaký ty Danger Zony na streamu. Tam to je potřeba, protože tam dostáváte tady ten adrenalin. Jo, takhle nějak si to nastavit. Ostatní si můžete nastavit jak vy chcete, ale ty granáty jsou fakt jako jedny z nejdůležitějších mít nastavený. Teď se podíváme na tu mapu workshopovou, kterou používám. Na tu mapu workshopovou, kterou používám, já si teda ještě jdu stáhnout. A uvidíme se na té mapě. Tak, mapu mám staženou a jednoduchý je tady tu mapu, když si dáte navštívit workshop, tam si napíšete config generátor, tuhle mapu si stáhnete, spustíte to, můžete si nastavit config vlastně takhle na serveru, offline serveru, jak vy chcete. Teď si ukážeme teda, jak nastavit nějak líp ten crosshair a ten radar, protože v tom nastavení je to takový nepřehledný a je lepší, když si k tomu zapnete tu hru, abyste to viděli přesně, jak to je. Jo, tady si zapnu teroristů, tam si to trochu potišku, protože mi to řve. Tak, nechám to na 3, možná to dám na 2 jenom, není to potřeba ten zvuk. Tak, co vy tady na té mapě můžete si nastavit, jo, je to teda
Config generátor mapa od Crash a Mysterio. Můžete si tady vybrat nějaký config, nějaký pro hráčů, jo, třeba když si tady dám Navi, dám si Flameyho, tak si mi nastaví Flameyho config, jo, takový nějaký config, jo, můžete si to tady zkusit potom na botech. Vidím, že config má nějaké rozstavovací crosshair, jo, můžete si dát elektronika, nebo bumbiče, jo, je to úplně na vás. Jo, můžete tady nastavit, jestli chcete Resolution AI, aby se vám nastavila podle nich, nebo Mouse Sensitivity. Jinak se vám nastavuje HUD, crosshair, view model a radar. Co na téhle mapě si můžete nastavit dál, je teda ten crosshair. Jak jsem říkal, nejvíce používá statický cross, style 4. Jo, 4. Protože ten, když se hýbete, tak se ten crosshair nehýbe. Když střílíte, tak je pořád stejný. A ten se používá nejvíc, jo. Většina nových hráčů hraje tady na tom klasickým, nevím, který to je. Na tom defaultním, na tom bych jako nedoporučuji hrát. A hraje se buď 4, nebo tady ta 5, který se roztahuje při střílení. A to už je vlastně na vás, jestli chcete, aby se roztahoval při střílení nebo ne, no. Na tom teda crosshairu klasiku 4 si můžete tady nastavit na té mapě size, no, můžete size. Ono vám to i vyskakuje takhle zeleně, kolik ta size jako potom je, nebo vám potom ukážu, jak vám to ukáže, jo. Tady se nastavujete nějakou délku toho crosshairu, jo, řeknu, že chci třeba takový crosshair, tak si dám takový crosshair, moc asi. Nechám si tenhle crosshair, jo, takovou délku třeba takovouhle. Thickness, tloušťka crosshairu, můžu si dát takový tenkej, můžu si dát tlustší, ještě třeba takový tlustší. Jo, tloušťka crosshairu, gapa, je tam mezera mezi těma čárkama, takže když si dám třeba takovouhle gapu, nechám to, jak to tam je. Jo, to si můžu nastavit, jestli chci větší, menší, takže třeba nechám takovej. Outline je to ohraničení, jo, můžete si to buď vypnout na min, že nemáte to ohraničení na tom crosshairu, nebo si můžete dát outline jenom 1,5, jo, že to máte jenom tak jakože trochu, ten outline okolo toho, anebo si ho dáte na jedničku, že to je prostě okolo toho celého crosshairu. Už po mně začal střílet. Pak je tady crosshair alpha, a to je viditelnost toho crosshairu, jo, takže můžete si ho dát na minimální a on bude průhledný takový trochu, na maximální nebude průhledný vůbec. Doporučuji ho mít na max, aby se ten crosshair viděl. Můžete používat tečku, jo, crosshair dot. Některý hráči to hrají, některý ne, je to zvyku, není to potřeba, já to nehraji takovou tu tečku, protože se mi to nelíbí, nehraje se mi s tím dobře, anebo T-shape. No, T-shape je, že máte takový T z toho crosshairu. Pak si nastavíte barvu podle sebe, jakou chcete, žlutá, modrá, zelená. Jak chcete, máte crosshair takhle jednoduše na téhle mapě, config generátor. Jasně, můžete to psat tady těma příkazama, jo, že napíšete CL, podtržítko crosshair a teďka píšete size, jo, chci size, jinou. Vím, že mám nastavenou teďka, kde bylo napsáno 2,5, tak si dám 4, jo. Když to dám, tak se mi ten crosshair, jak vidíte, zvětší, jo, nechám to na 2,5. Jo, mám size, thickness, zase si napíšu svoji, pak mám ten gap, zase si napíšu svoji hodnotu, kterou chci, outline, to je zase podtržítko draw outline. No, stačí, když napíšete CL, podtržítko crosshair, jedete šipko dolů, tak se vám ty jednotlivý příkazy tam takhle pěkně ukazují. Pak si dáte, když dáte crosshair color, tak si máte tady nastavit, jakou chcete barvu. Jednička je třeba zelený, jo, dvojka nevím přesně kolik je, žlutý, tak nechám žlutý. A když si dáte 5, tak si můžete nastavit jakoukoliv jinou barvu. Jo, můžete si nastavit CL color, podtržítko B, takže modrou, 255. A tohle všechno se dá nastavit už v tom menu, jo, to už se dá všechno tady nastavit v tom menu. Hra zaměřovač a tady už si můžete nastavit barvu červená, zelená, modrá, alfa, to si můžete nastavit i tady. Ale je dobrý, když si to dáte tady na ty mapy, kde to vidíte pěkně. View model, 3, klasický, nechávám takový je, můžete si dát minimální,
jako movement, že se vám nebude hýbat ta zbraň, budete běhat defaultní, že se vám to hýbe takhle. Já používám defaultní, je to o zvyku, si myslím tady toho, jak chcete. Samozřejmě si můžete nastavit tady model svůj, jaký chcete, jo, nějaký custom, to si dáte takhle. A vím, takovýho gangstra, jo, takovýho gangstra můžete hrát. Ale teda jako nedoporučuju, takový model, takže já nechávám na trojce. A dávám defaultně, aby se mi ta zbraň hýbala. Pak tady krásně tady na tom HUD, jo, si můžete nastavit ten HUD, jo, můžete si dát barvu. Tady bílou, modrou, fialovou, jakou jen chcete, jo, nechám třeba tam tu bílou. Scale, jo, to je zase tady ta šířka toho. Jo. Můžete si to dát, jak chcete, na max třeba. Dám si to na max teďka třeba. Nebo nedám si to takhle. Jak se mi to líbí, jak mi to překáží, jak mi to vyhovuje. Horizontal gap, jo, to je tady ten, že se mi to může si to dát víc do středu. No, můžu si to dát, si dám takhle, můžu to mít takhle ve středu ten HUD, to nevím, jestli na tom někdo hraje. Nechávám to na rozích, na stranách. Průhlednost, když dáte minimální, tak vidíte, že máte takový černý pozadí za tím HUDem. Já používám maximálně, abych to tam neměl vůbec, protože to tak jako může překážet v nějakých věcech. Jo, takže já mám maximálně, aby to tam nešlo vidět. Score, to je to, co jsem říkal, ta tabulka s časem nahoře dole. Team numbers mám on. Jo, takže vidím, že naživu teďka jsem jeden sám. Jo, to je podle mě víc přehledný, než tam to nemáte tak. Jo, tady tenhle style simple, aby vlastně, jak jsem vám to říkal, tak tady dole vlevo vidíte ten bar těch životů, tak se vám to dá pryč. Je to takový výtečný to mít tam, takže to mám vypnutý. Ty náboje vpravo dole se mění, vypínají, zapínají. Nechám tak. Color gun icons je taky dobrý, když máte nějaký skin, tak okolo těch skinů vpravo dole, jak vidíte to USPS, tak okolo třeba, když budete mít fialovou kolekci té zbraně, tak bude okolo té zbraně taková fialová. To už je na vás. Jo, a tady si dále dostaneme k radaru. A radar, je to tady, ta mapa je fakt pěkná, že to vidíte hnedka všechno, jak si to tady nastavujete, tak to vidíte hnedka v té hře, nemusíte být v tom nastavení, v tom menu. Jo, takže radar, size, zase si dám jaký chci, já používám třeba nějaký takovej. Já to mám potom napsaný v konfigu, já si to přesně nepamatuju. Můžu si nastavit zoom. Jo, zoom, jestli to chci přiblížený úplně, nebo chci vidět třeba celou mapu, nebo polovinu mapy. Já používám rád, když vidím celou mapu. Icon size, jo, můžu si dát, že jak ti hráči budou velcí nebo tlustí. Jo, nechal bych třeba takhle, tak to já nevím, kolik tam je. Rotaci mám zapnutou, jo, aby se mi ten radar takhle otáčel pěkně, když se otáčím do boku. Jo, vždycky ten radar vidím přede mnou, co je. Pak je radar centered, mám off, abych to viděl pořád, jakože uprostřed, ten radar měl ho pořád uprostřed. Jo, vidím, že teďka běžím na long, jakoby, na tom radaru. A mám pořád uprostřed, abych viděl celou tu mapu pořád. To je tak asi všechno tady z toho, na téhle mapě, tyhle jsou asi nejdůležitější tyhle 4, pak tady máte nějaký audio, video. Tak si můžete nastavit, co chcete, recommended. To už si můžete tady poklikat, co chcete. V tomhle videu jsme si rozebrali nastavení HUDu, crosshairu, dalších typů v game settings, díky kterým budete lepší v této hře. Díky, že jste sledovali tohle video, nezapomeňte dát like, odběr, napište nějaký krásný komentář, ať vám žádné další video na Entropy kanálu neuteče. Mějte se a v dalším videu čau.